Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám z Kosary Olčího u dalších simíků. Chtěla jsem říct opět Roblox, ale mám tady simíky. Po týdnu a kousek točím simíky. Musím říct, že hraju to. Hraju teda ne tuhle rodinu, zkusila jsem si jinou rodinu nebo jinou týpku z tohohle toho městečka, abych vlastně poznala, co je tady novýho a tak, ale stále se učím. Zatím jsem nepřišla na všechno, jinak rozšiřuju, teďka jsem tady rozšířila pár svých sazeniček. Co mi dělává celkem na prdel, tak je to, že jsem si dala, že jsem vegetarián. Protože na co jsem přišla, tak já vlastně jim to, co, nebo jako když, vždycky, když jste měli dát jídlo, nebo podat jídlo, nebo co jste mohli vařit, tak jste mohli vlastně všechno vařit. I když jste na to měli suroviny, i když jste na to neměli suroviny. Teďka je tady ten update byl, že můžete vařit jen z toho, co máte, jako z čeho, na který máte jako suroviny, jestli mě chápete. Že prostě, když mám salát, tak budu mít nějaký salát a takhle. Takže jsem celkem v loji, protože nebo ne, že boj, ona jí je furt jenom asi 2 jídla, že? Protože zatím navíc nemáme. Ale chci to trošku rozšířit, je mi jasný, že budu muset i chytat ryby. To hold v tomhletom městečku, myslím, že tady zrovna v mý lokalitě nikde nejde, což je takový naprt, že sem tam budeme chodit někam jinam. Přišla jsem na to, nebo ne, že jsem na to přišla, ale samozřejmě, jak jsme tady měli ty králíky, nebo já jsem měla, vlastně ne, myslím, že tady nebyly. Tak máme tady králíky, který se objevují hlavně na tomhletom pozemku, či i na jiných. Pak tady máme lišky. Ty se objevují brutálně hodně na tom spodním pozemku, kde je na této mapě. Fakt jako třeba jako 6 lišek tam je, jo. Jsou strašně krásní, můžete si s nimi jako taky povídat a tak. Samozřejmě můžete dávat i nějaký různý dárky a samozřejmě se s nimi skamarádit. Zatím jsem nepřišla na to, jestli se je můžu ochočit nebo ne, to nevím. Ale i kdyby, tak by to bylo jako super. Ale bohužel zatím nic. Jinak, brutálně se mi furt líbí prostě tyhle ty záhonky nebo tak. Jediný, co tady máme novýho, nebo ne, že jediný, máme tady brutálně hodně stromů, avokádo, vidíte, to si musím ještě zasadit. Tak si tady hezky rozšiřuju zahrádku. A máme tady i kokos. Co jsou tady nový? Tak jsou tady přerostlý rostliny, které můžeme vlastně, ne že prodávat, ale můžeme je samozřejmě prodat za vysokou cenu, to je klasika. A za druhý můžeme vlastně s ní soutěžit, což je jako hustý. Ne, že bych to zatím jako zkoušela. Zkoušela jsem vypěstovat už všechny teda rostliny, ne s touhletou holkou, ale s někým jiným. A musím říct, že to bylo celkem hustý nebo zajímavý se o to starat. Jako je to celkem potřebuje jako víc péči než ty ostatní rostliny, ty většinou už zalijete a tak. Tohle celkem chytá, než se jich tady zasadí 9 a pak třeba 1, 2, záleží jako co to je za rostlinu, tak se tam vytvoří. Dlouho to trvá, musíte to samozřejmě všechno zalít a musíte to furt hnojit, což je super, že buď si můžete 2 druhy hnojiva koupit, anebo ho můžete vytvořit nějak, když čistíte různý tyhle ty přístřežky, jo. Tak ho můžete i vytvořit. A co je strašně super, bezstarostně super, dáme na to prostě, který máme a nikdy ho samozřejmě můžete koupit. U té babky, kde jsme byli v tom městečku, tak tam jsme koupili strašně moc nových druhů i rostlin inspirůvka, takový kraviny a prostě to. To jsem ještě sice nezasazovala, ale určitě bych taky chtěla. Takhle, prosím, vypadá naše zatím úroda, když to vypadá, jako když se o ní chcete starat. Vždycky si takhle s ní popovídám, vždycky se snažím, aby to bylo jakoby furt hnojený, aby to nějak jakoby nějak jako vypadalo, furt to rostlo a tak. Krávu musím vyčistit. Co mě jediný strašně moc mrzí, tak je, že ale máme tady králíka, že můžete mít jenom jedno zvíře na tenhle ten domeček.
Takže buď jednu krávu, tuhle tu flekatou, stračenou nebo tu hnědou, anebo dva druhy lamy. Bohužel tam nejde víc zvířat, což mi přijde jako zase škoda, že mohly tam být jako dvě, že jo? Takže bohužel telátka mít nebudeme, bohužel můžeme mít jenom mlíko. Už jsem měla dokonce, jsem pěstovala i slepičky tady teda, ne? Tady mám jenom jednu slepici a jednoho kohouta. Jo, my jsme to vlastně kupovali jenom po jednom. Budu doufat, že samozřejmě chtěla, mohla bych si to pořídit, jo. Ale já bych chtěla právě jakože dostat od nich vajíčko, protože to vypadá strašně kouzelně, jo. Až to vlastně vyroste, nebo až se to vylíhne takhle, já bych mohla sníst nějakou zeleninu, protože koukám na to, že ona má celkem hlad. I bazalku sežeru, borůvku zrovna bych jako nechtěla, tam máme jeden, ten bys taky nemusela jíst. Takže převážně co zatím jím, tak je takhle, jsou věci, co mám tady v inventáři, protože mi to přijde jako pro ní asi lepší, skrz to, že je vegetarián a moc věcí zrovna nemáme. Máme dvě vajíčka, bohužel jsou obyčejní, rovnou, když se můžete kouknout, když si tak si to přibližte, nebo nevím, tak tam rovnou máte i napsáno, že jak dlouho vydrží a samozřejmě můžou se vylíhnout ne, anebo ano. Tyhle ty vajíčka se dobře dávají, já si možná ještě pořídím jednu slepici, a to jde vyčistit kurní, koupit kuřata, ještě si koupím jednu slepici hnědou. A pak je samozřejmě, že jo, černá, máme dvě slepice, bílý kohouta, tak ještě, jo, ty vajíčka, že se dají dávat těm liškám, což je jako zase fajn. Samozřejmě, když jsou zkažený, tak to prostě musíte vyhodit, no. Jinak zatím nějak jsem dál asi tady nepokročila, jediné, co je ještě strašně kouzelný, tak je vlastně, jak jsme tady měli toho zajíce, ten králik takovej, co tady pobíhá, tak je tady samozřejmě víc druhu, jako barevně, a když si s nima jako dobře skamarádíte, jako máte už nějaký vztah s nima, tak vám můžou pomáhat se starat o tuhletu zahrádku. Co je další plus, co se mi hodně líbí, tak je, že brutálně rychle jde jakože získat vysoký level v tom zahradničení, strašně rychle, takže to je další plus, to je jako fakt, musím říct, že se mi to mega jako líbilo. Zatímco já jsem chtěla takhle plánovat, že to bude mít takhle hezky po těch dvou, jo. Tak sice jo, je to hezký, pro mě to pak asi bude výhodnější, až to vyroste, ale těch rostlin je strašně moc, že mi to zase zabírá až moc času, což je zase jako škoda, no. Bohužel, jo, takže asi ještě přemýšlím, že to nějak jako upravím ty rostliny nebo tak, ale zatím to asi nechám takhle, to je asi jako nový, jediný, co jsem tady asi přidala ještě, nebo tady jsem trošku poupravila, nevím, asi to tam nebylo už, jsem tady poupravila, že jsem to dala otevřený tady jsem dala zase stěnu takhle, aby to bylo jakože takový oddělení trochu od sebe, jsem trošku prase, jak tady koukám. Trošku oddělený a zároveň tady otevřený, abych tam měla i tu knížku, jakoby knihovnu a tak. Dveře s dokoupelny jsem dala vlastně jenom z toho pokoje. Pak bych asi nějak trošku změnila ten pokoj, ale až budu mít samozřejmě peníze. Takže asi tak. To je asi jakoby všechno, co jsem měla jako nějak nového. Trošku si zdřímneme, protože jsem ji neměla v noci, abych chrápala, a co pak udělám, tak více s kamarádím, určitě s těma zvířatama, s tou krávou mám skvělý vztah, si myslím. Takže uvidíme, jak to půjde dál. A máme tady lišku, dokonce mi můžou teda i krást jakoby věci, což, jo, co mi ukradli? Ukradli mi houbu. Asi tahle ta černá má ráda houbu, takže mi dobrý, nevytrhli mi, takže dobrý, nevadí mi to. Co mě trošku štve, na to jsem taky přišla. I když máte takhle tu ohrádku udělanou, tak stejně jak ta liška se vám tam dostane, i když tohle to máte zamčený, tak prostě přes tohle to se tam dostane. Takže mi to přijde jako zase na prd, že prostě i tak je to strašně zbytečný tam mít ten plot. A trošku mě tady vadí, že tam nemám světlo, takže já si tam jdu dát světlo. A ať tam trošku vidíme, i když je noc. Chtěla jsem dát nějaký světla na ty ploty, nebo na ten plot, ale nakonec jsem tam dala tyhle ty ohnivý, který vlastně nám udržou vlastně to, že nepotřebují tu elektřinu, což nám tady, že jo, nikdy nejde jakoby elektřina přes
nějaký ten den, že jak to mají udělaný. Jinak já tady mám teda pořízený tyhle ty elektrárny, nebo tyhle ty větrný nebo větrný turbíny, abych trošku šetřila jako to prostředí, když jsem teda i vegetariánka, tak abych to měla jakože takhle všechno pohromadě. Teďka to musím teda opravit hlavně, aby mi to znova jelo. Aspoň když se to tak vezme, tak aspoň ušetřím i v tom nájmu za spotřebovanou energii a tak. Zatím se to si myslím si, že se to vyplatí. Třeba se trošku nepochopíte, že ona je vegetarián a pokaždý si dělá nějaký ty vajíčka s tou krutí, slaninou a tak. Ona je na ní jeli, to bych řekla, protože má si dělat třeba ten jogurt, nebo když už tak samotný vajíčka, že jo, a ne, že si dá ty vogo vajíčka. Je, hele, vidíte, musím postříkat a zalejt hlavně. Tyhle hlavně se, co jsem si jako všimla, tak hodně se tam právě dělají tyhle ty mušky a musí se hodně stříkat. To jako jsem trošku nepochopila, krávo, ty jsi zase zasírila a nebudeme sprostý. Takže o tohle se postaráme, vypulírujeme krávu naší. O, máme tady krásnou lišku, která vypadá jako liška. Podojíme krávu a umyjeme krávu. To mlíko zatím jsem nějak moc nevyužila, samozřejmě si z toho můžeme jako dělat ten sýr a tak, ale jakoby není to úplně, bych řekla, že byste to jako museli dělat úplně, ale asi možná si to vytvořím, co je úplně super a teďka úplně mi to jako napadlo, nebo spíše úplně jsem si jako zapomněla, že to tam vlastně je, jo. Takže my vlastně můžeme dělat marmelády a zavařovat věci, což je úplně taky hustý, jo. Určitě si to jdem hned vyzkoušet, na to jsem úplně zapomněla, že tady přímo je i daný zavařování, ano. Maso a houby. Já co jsem zatím zavařovala, jo, a samozřejmě vaječný krém a majonézu, to potřeba s tím vejcem. Co jsem zkoušela, tak byly zatím, myslím, že houby, což je úplně jako super. Zatím nevím teda, na co se to třeba používá nebo tak, ale myslím si, že to je úplně hustý. Vážně mi liška může i do mýho baráku, jako fakt. No samozřejmě čučí na tu, na slepici, super. Tak a máme zavařený houby. Sníst zavařené houby, oh, tak to je zase dobrý, že můžeme vlastně jíst. Že to je zase jakoby pro nás zdroj příjmu skrz to, že jsme teda vegetarián. Tak to je dobrý, to se mi dost líbí. A můžeme teda i vyrábět ty pamasky, to jsme teďka nedělali, že jako ani nepotřebujeme, takže bych to asi zatím takhle nechala. Zkontrolujeme si samozřejmě rostliny, ale řekla bych, že ty budou taky v celku všechny, že jako nic nepotřebujou. Co se týče toho, tak furt čekám na ty borůvky ohledně té práce, takže tam bohužel taky nemůžu nic dělat. Takže si jdem spíš jako seznámit s tou liškou. Protože chci být, jak to říct, dát mléko, dát květinu, já bych dala dát vejce. A máme tady zkažené, obyčejné, klasický, ok. Chci být jakoby s těma zvířatama kamarádka, protože myslím si, že se mi to třeba jednou jako vyplatí. Jako vypadá to strašně hezky, jak je to realistický, jakože tou barvou. Samozřejmě jsou tady ještě bílé lišky a černé lišky, vypadají taky hodně dobře. Oh, lidi, teďka jsem našla, že tady můžu u sebe chytat ryby. Oh, super, takže jdeme chytat ryby, aby jsme mohli pak teda si vařit. Vlastně nemůžeme si vařit. My jsme vegetarián. No to nevadí, třeba ty ryby na něco využijem. Na co se ještě půjdu podívat teďka, tak chtěla bych, jo, a ještě co jsi mě... Teďka mi to úplně napadlo. Trošku se nám tady změnil přístup ohledně toho, že tady nemáme už poznámky v mobilu, ale máme to tady vedle. Vypadá to jak trouba. Trouba, sporák, nebo prostě to. A máme to tady hezky rozdělené na vajíčka, vejce a rostliny, nebo tady máme ještě pamasky pro zvířata, takže rostliny ještě nemáme. Ty jsme ještě teda nějak neskoumali, jako, že jo, jsme nedávali vyhledat informace a tak. A na kam bych se strašně chtěla podívat, tak je vlastně do toho parku, který tady máme. Takže jdem se tam vrhnout, protože jsem tam ještě nebyla. O, dobrá, jsme teda tady. Už jsem jak z toho na něco s liškama, myslím, že. A teda tady jakoby máme asi hodně, bych řekla, že spíš ten kontakt s těma zvířatama. Asi rostliny tady zrovna nebudou, jakože, který byste chtěli sklidit nebo pěstovat a tak. Ale určitě to tady prozkoumáme skrz to. Jestli náhodou třeba tady nebude i třeba nějaká jeskyně nebo tak něco, ale vypadá to, že asi jako pravděpodobně takhle, když na to koukám, tak ne, tenhle ten útvar vypadá mega hustě.
Mega hustě. Plavat sem, zaplavat si. Oh, my tady můžeme i plavat, takže se vlastně dostaneme i na tuhletu zónu. Hejno divokých ptáků, mluvit o peří, obdivovat hejno. Oh, můj bože, tak to jdem zkusit. Mluvit o peří. To je taky něco novýho, takže aspoň, sice tady je lava lamy, jo, ale dobrý. Takže aspoň tady zase jako taky něco jiného, to je dobrý. Teda nevím, jestli ta týpka se sem dostane, protože my jsme byli, myslím, že na té druhé straně, jasný, je tady v pohodě, dostane se, takže ono to bylo i tady, no nevadí. Nevadí, ale tady něco bylo, tady něco je a to můžeme jenom, jasný, kutat. Nevadí, to je aspoň tohle zkusíme, teda jestli třeba náhodou zase neobjevíme něco novýho. Sice ty ptáky tolik nevidíme, jo, spíš bych řekla, že to budou třeba houby, jo. Nepomáhá se oblíbený dárek neznámo zahradničením. Okej. Okay. Pojmovat to pojmovat nebudem, ale zatím jsme to mohli takhle hezky se s tím seznámit. A tak no. Víš, ale vypadá to strašně kouzelně. Joha, ono to je přímo pode mnou. Já tady bydlím, že jo, tady bydlíme a tady je tohleto. Tam bohužel já se myslím, že nesejdu, pokud se nemýlím z našeho, jakože, z našeho pozemku. Takže jsem ráda, že jsem sem možná i šla, ale ještě to tady takhle chvilku prozkoumám a třeba ještě na něco přijdu. Máme tady teda čokůvku, je to jako něco, co chutná jako čokoláda, ale máme tady králíky, co se sem schovávají, tak to je taky něco novýho pro nás. Tady jsem pak viděla, že vedle zase toho něco je. Očividně nic, hezky spinkají vypadá to. Tady něco máme, co je tohleto? Špatné masové kostky. OK. Dobře. Tady můžou být i takovýhle desky, tyjo, tak na to se taky podívám, to se mi celkem líbí. Co máme? Petržel. Petržel myslím, že asi doma nemáme. A tady někdo jako prozkoumat chalupu, nám říct kamaru na chovatele zvířat. Prozkoumat chalupu? Tak to vypadá mega... O můj bože, tak to vypadá, libo... Počkat, jdem si to přečíst. OK, takže prej musím najít chovatele zvířat a prej mu mám nějaký bobule nebo něco jakoby prodat, OK. A jinak to jakoby ten baráček vypadá hodně libově. A už máme čtvrtou úroveň, tak to je super. Ne, kam jsi šel, týpku? Týpku... Vážně, akorát zašel domů, když jsem ho jako zavolala. No nic, tak mu to tady prozkoumáme tady, co to tady má. Jezus, on tady má kachničky, hezky si tady můžete teda sednout. To vypadá moc kouzelně, to bych asi na to spíš koukla teda v příštím dílu, že zkusím ho nějak vylákat, teda až byl venku, tak bychom se nějak zkusili seznámit a do týchaty bych se strašně chtěla kouknout, teda nevím, jestli to jde, ale uvidíme, co to zase bude. Takže asi tak, doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus.